osobní vlak číslo 6709 společnosti České dráhy linky S52 ze směru Osek město, pravidelný příjezd 14 hodin 50 minut, přijede na kolej číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 6709 společnosti České dráhy linky S52 ze směru Osek město, pravidelný příjezd 14 hodin 50 minut, přijede na kolej číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, pozor, osobní vlak číslo 6709 společnosti České dráhy linky S52 ze směru Osek město přijíždí na kolej číslo 3. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Rakovník. Osobní vlak číslo 6709 společnosti České dráhy linky S52 ze směru Osek město, pravidelný příjezd 14 hodin 50 minut, přijel na kolej číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na kolej číslo 3 vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 6716 společnosti České dráhy linky S52 ve směru Chrášťany, Hoře Sedly, Svojitín, Kounov, Mutějovice, Domoušice, Solopisky, Konětopy, Hřivice, Touchovice, Uloun, Opočno, Uloun, Jimlín, Louny město, Louny střed, Louny, Dobroměřice, Lenešice, Řvany, Pečov u mostu, Obrnice a Most, pravidelný odjezd, 15 hodin 6 minut. Upozorňujeme cestující. V úseku Domoušice až Hřivice je zavedena náhradní přeprava. Na koleji číslo 5 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 7716 společnosti České dráhy linky S75 ve směru Chlum u Rakovníka, Lašovice, Pustověty, městečko u Křivoklátu, Křivoklát, Roztoky u Křivoklátu, Újezd nad Zbečnem, Zbečno, Račice nad Berounkou, Žloukovice, Nižbor, Jískov, Beroun, Závodí a Beroun, pravidelný odjezd, 15 hodin 11 minut. Na koleji číslo 3 vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 6716 společnosti České dráhy linky S52 ve směru Chrášťany, Hoře Sedly, Svojitín, Kounov, Mutějovice, Domoušice, Solopisky, Konětopy, Hřivice, Touchovice, Uloun, Opočno, Uloun, Jimlín, Louny město, Louny střed, Louny, Dobroměřice, Lenešice, Řvany, Pečov u mostu, Obrnice a Most, pravidelný odjezd, 15 hodin 6 minut. Upozorňujeme cestující. V úseku Domoušice až Hřivice je zavedena náhradní přeprava. Na koleji číslo 3 vpravo ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6716 společnosti České dráhy linky S52 ve směru Most, pravidelný odjezd 15 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. V úseku Domoušice až Hřivice je zavedena náhradní přeprava. Na koleji číslo 5 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 7716
společnosti České dráhy linky S75 ve směru Chlum u Rakovníka, Lašovice, Pustověty, městečko u Křivoklátu, Křivoklát, Roztoky u Křivoklátu, Újezd nad Zbečnem, Zbečno, Račice nad Berounkou, Žloukovice, Nižbor, Jískov, Beroun, Závodí a Beroun, pravidelný odjezd 15 hodin 11 minut. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do rychlíku číslo 1229 Lány společnosti České dráhy linky R24 ve směru Lužná u Rakovníka, Nové Strašecí, Stochov, Kačice, Kladno, Hostivice, Praha, Veleslavín, Praha Dejvice a Praha Bubny, Vltavská, pravidelný odjezd 15 hodin 23 minuty. Na koleji číslo 5 vlevo ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7716 společnosti České dráhy linky S75 ve směru Beroun, pravidelný odjezd 15 hodin 11 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do rychlíku číslo 1229 Lány společnosti České dráhy linky R24 ve směru Lužná u Rakovníka, Nové Strašecí, Stochov, Kačice, Kladno, Hostivice, Praha, Veleslavín, Praha Dejvice a Praha Bubny, Vltavská, pravidelný odjezd 15 hodin 23 minuty. Na koleji číslo 2 vlevo ukončete nástup do rychlíku číslo 1229 Lány společnosti České dráhy linky R24 ve směru Praha Bubny Vltavská, pravidelný odjezd 15 hodin 23 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na koleji číslo 5 nastupujte do osobního vlaku číslo 16726 společnosti České dráhy linky S57 ve směru Rakovník Západ, Senomaty, Šanov, Pšovlky, Švihov u Jesenice, Oráčov, Kosobody, Jesenice, Krty a Blatno u Jesenice, pravidelný odjezd 15 hodin 56 minut. Prosím pozor, osobní vlak číslo 7715 společnosti České dráhy linky S75 ze směru Beroun přijíždí na koleji číslo 6 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Rakovník. Osobní vlak číslo 7715 společnosti České dráhy linky S75 ze směru Beroun, pravidelný příjezd 15 hodin 28 minut, přijel na kolej číslo 6 vlevo. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 16726 společnosti České dráhy linky S57 ve směru Blatno u Jesenice na kolej číslo 5. Pravidelný odjezd 15 hodin 56 minut. Na koleji číslo 5 nastupujte do osobního vlaku číslo 16726 společnosti České dráhy linky S57
ve směru Rakovník Západ, Senomaty, Šanov, Pšovlky, Švihov u Jesenice, Oráčov, Kosobody, Jesenice, Krty a Blatno u Jesenice, pravidelný odjezd 15 hodin 56 minut. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 19715 společnosti České dráhy linky S50 ve směru Rakovník zastávka Lužná u Rakovníka, Řevničov, Nové Strašecí, Rynholec, Stochov, Kačice, Kamenné Žehrovice, Kladno Rozdělov a Kladno, pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Na koleji číslo 5 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 16726 společnosti České dráhy linky S57 ve směru Blatno u Jesenice, pravidelný odjezd 15 hodin 56 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na koleji číslo 4 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 7718 společnosti České dráhy linky S75 ve směru Chlum u Rakovníka, Lašovice, Pustověty, Městečko u Křivoklátu, Křivoklát, Roztoky u Křivoklátu, Újezd nad Zbečnem, Zbečno, Račice nad Berounkou, Žloukovice, Nižbor, Hýskov, Beroun, Závodí a Beroun, pravidelný odjezd 16 hodin 11 minut. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 19715 společnosti České dráhy linky S50 ve směru Rakovník zastávka Lužná u Rakovníka, Řevničov, Nové Strašecí, Rynholec, Stochov, Kačice, Kamenné Žehrovice, Kladno Rozdělov a Kladno, pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 19715 společnosti České dráhy linky S50 ve směru Rakovník zastávka Lužná u Rakovníka, Řevničov, Nové Strašecí, Rynholec, Stochov, Kačice, Kamenné Žehrovice, Kladno Rozdělov a Kladno, pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Na koleji číslo 2 vlevo ukončete nástup do osobního vlaku číslo 19715 společnosti České dráhy linky S50 ve směru Kladno, pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím pozor, osobní vlak číslo 16727 společnosti České dráhy linky S57 ze směru Blatno u Jesenice přijíždí na koleji číslo 5. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Rakovník. Osobní vlak číslo 16727 společnosti České dráhy linky S57 ze směru Blatno u Jesenice, pravidelný příjezd 16 hodin 21 minuta, přijel na kolej číslo 5. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na koleji číslo 5 nastupujte do osobního vlaku číslo 16712 společnosti České dráhy linky S57
ve směru Rakovník Západ, Senomaty, Šanov, Pšovlky, Švihov u Jesenice, Oráčov, Kosobody, Jesenice, Krty, Blatno u Jesenice, Malměřice, Lešky, Lubenec, Lubenec Zastávka, Lipkovice, Chyše, Protivec, Záhořice a Žlutice. Pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut.